Dámy a pánové, dobrý den, moje jméno je City a já vás vítám na svém kanále City Videos TV. A jelikož dneska mě fakt napadlo co jim hodnotit pozitivního, tak tu mám takovou nejspíš kratší creepypastu a doufám, že se vám to bude líbit, protože mi se docela líbí, když je trošku, no, to bude asi trošku další, no. Takže můžeme jít na to, jmenuje se to Smile Cat, jo, takže naslouchejte, budu se snažit artikulovat, jak už jsem říkal. Pamatuju si první moment, kdy jsem ho spatřil. Byl jsem na noční procházce tak, jak jsem to čas od času dělával. Nikdy jsem se nebál chodit v noci ven. Moje sousedství bylo klidné a nikdy se ze zde neudál žádný větší zločin než malá krádež nebo překročení rychlosti. Šel jsem přes místní park a posadil se na jednu z laviček přímo pod lampou. Ten černý kocour prošel přímo přede mnou. Znělo to, jako kdyby předl a nevypadal jako, že by mi chtěl ublížit. A tak jsem natáhl a začal ho jemně hladit. Zamňoukal a stále předl, zatímco já ho láskyplně hladil. Začal přijít mnohem víc nahlas a začal se otírat o mou nohu tak, jak to kočky často dělávají. Zachytil jsem ten moment, když se otevřel tlamu, ovšem ne proto, aby zamňoukal. Pouze mi ukázal své zuby a pak ji zase zavřel. Když jsem nad tím tak přemýšlel, možná to mohlo vypadat, jako kdyby se usmál. Pak něco zašuštilo v křoví poblíž a kocour odběhl někam pryč do tmy. Bylo už docela pozdě a tak jsem se vydal po stejné cestě zpátky domů. Došel jsem ke svému domu, kde už jsem zandával klíčky do zámku, když jsem za sebou zaslechl zamňoukání. Otočil jsem se a stál za mnou ten stejný kocour, kterého jsem viděl v parku. Sledoval mě svýma obříma zelenýma očima. Byly skoro až svítivě zelené. Vím, že by se neměla krmit divoká a zatolená zvířata, ale nemohl jsem si pomoct. Svižně jsem vešel do svého baráku, za ním jsem vydal trochu šunky, položil na malý papírový tácek. Vrátil jsem se před barák s táckem, že ho nakrmím, ale on už tam nebyl. Pojel jsem tedy tácek přes své dveře a udělal jsem zvuk. Že na to skoro každá kočka ne? Slyší, ne? Ale nebylo po něm ani stopy. Když jsem šel do postele, bylo asi něco okolo 11:30. Někdy uprostřed noci mě probudilo slabé poklepávání na okenní tabulku. Možná bych měl být vystrašený, nebo tak. Ale na to jsem byl až moc unavený. Vylez jsem se z postele a došel k oknu, abych se podíval, co onen zvuk vydával. Byl to tentýž kocour, stál u mého prahu a packou se škrábal na dveře. Podíval jsem se mu do obličeje. Teď se usmíval definitivně. Byly mu vidět zuby a koutky úst dosahovaly skoro až ke krajům obličeje. Jeho ocas se vesele houpal ze strany na stranu a kocour stále nepřestával škrábat na okno. V ten moment jsem si toho nevšiml, spozoroval jsem to až dalšího dne a to bylo, že když chodím spát, zatahuji si za žaluzie a záclony, ale teď byly záclony roztažené a rolety zdvižené. Dalšího dne jsem se zbudil, skoro si nepamatoval, co se odehrálo minulé noci. Na všechno jsem si ale vzpomněl, když jsem ho ráno na parkoviště cestou do práce opět spatřil. Všechno se mi jakoby oživilo. Necítil jsem se svůj. Opět na mě zíral svýma zelenýma, do kořán otevřenýma očima a usmíval se stejně jako předešlé noci. V tuhle chvíli jsem si byl jistý, že se něco děje a zavolal jsem odchyt pouštních zvířat. Za pár minut ho už náručích onášel jeden z pracovníků. Kocour mě ale stále sledoval. Tentokrát se neusmíval. Jeho pohled říkal, zabiju tě ve spánku. Té noci jsem měl mnohem klidnější mysl než té minulé. I když přiznám, že jsem si tentokrát neudělal noční procházku, byl jsem přeci jen trochu nervózní z toho, co se stalo. Popravdě jsem po zbytek dne asi neupustil dům. Přesně předtím, než jsem usnul, přísahal bych, že jsem slyšel hrabání u svých ložnicových dveří a řekl jsem si, že to bude nejspíš mojí představivostí. Dalšího rána jsem se ale zbudil do něčeho děsivého. Ten stejný kocour spal na kraji mé postele. Stál s tím stejným úsměvem na tváři, skoro jako postilý démonem. Jak jsem později zjistil, šlo vidět několik zubů trčící z jeho tlamy. Bylo to na ně moc. Chytil jsem kocoura za kůži a za krkem a zvedl ho do vzduchu. Čekal jsem, že mě třeba škrábne, nebo začne mě okadat, tak? Jak by to udělal normální kočka, ale on nedělal vůbec nic. Mě pozorně sledoval svýma očima a stále se usmíval. Nevím, co to do mě najednou vělo, ale měl jsem toho dost. Hodil jsem s ním do zadní dvorku o zem a umlátil jsem ho lopatou k smrti. Během asi 10 minutového procesu nevydal ani jeden žádný zvuk.
nezasyčel, nemělkl, nic. Po chvilce mlácení lopatou do kočky jsem si uvědomil, co to dělám, a tak jsem přestal. Jeho tělo bylo dobyto do nepoznání. Jeho přední távy byly nejspíš zlomené, pravé ucho natržené, žebra byly kompletně rozlámaná a jeho obličej a srst kompletně pokrytý krví. Nemohl jsem uvěřit, že jsem to opravdu udělal. Toho dne ráno jsem nemusel do práce a tak jsem jeho rozrcené a pokryté krví tělo do kartonové krabice vyjel zdaleko z města a poblíž nějakého lesa na silniční straně a tělo z krabicí spál. A víte proč? Protože jsem blb. Byl jsem to opravdu otřesený. Musel jsem nad tím přemýšlet. Jak se ten kocour mohl dostat do mé ložnice? Natož do mého domu? Nechtěl jsem na to myslet. Chtěl jsem se v noci v klidu vyspat, ale nešlo to. Naobědval jsem se v nějakém fast foodu a šel si dát domů z šlofíka. Byl jsem vyčerpaný a to bylo pouze o půl jedné odpoledne. Kurva. Prospal jsem celý den a přál bych si, aby spal déle. Zbudil jsem se někdy pozdě v noci a ihned jsem si šel podívat ke svému oknu. Prostě mi to napověděl instinkt. Vyhledal jsem ven a viděl jsem něco, co mě bude strašit ale do konce mého života. Byl to ten kocour s dobitým tělem. Smál se jako nikdy předtím a zíral přímo na mě. Jeho oči už nebyly svítivě zelené, ale rudé, do krve. Chvíli mě pozorně sledoval a pak začal tančit. Jeho zadní končetiny se sebou nepřirozeně mávaly. Bylo to až pozoruhodné, že na nich vůbec dokázal stát. Jeho levá noha byla vykrucena nepřirozeným směrem a pravý roh ucha natrhlý stejně jako předtím, co jsem ho spálil. Pokaždé, když se pohnul, ozval se odporný křupavý zvuk. Začal jsem křičet a utíkal jako o život. Nasedl jsem do svého auta a ujel z města. Jak nejdál jsem mohl. Momentálně se snažím začít nový život v novém státě. A přísahám sám sobě, že už nikdy od žádného divokého zvířete na ulici, které když patřím. Vrátil jsem se nové práce do nového domu a šel do své ložnice. Spatřil jsem něco na své posteli. Byl to ten kocour. Opět. Vypadá poněkud zvláštně. Bylo pro mě záhadou, když se tu vzal. Ale to už byla záhada i předtím. Chvilku seděl na mé posteli a pak si jeho oči opět zbavily do rudě červené. Začal jsem řvát z plných plic, jakmile se ke mně za hrůzostrašného syčením pomalu začal přibližovat. Začal jsem po něm házet všechno, co mi přišlo pod ruku a zasekl si to do kočky asi jako nějaký rozžavený nůž skrz máslo. Pak se kocour rozběhl a slezl mě k zemi. Nevím, jak to bylo možné. Nevěděl jsem jeho síle. Poprvé jsem spatřil jeho drápy. Byly dlouhé a odrážely měsíční záři jdoucího z okna. Začal mi do mě sekat a smát se a přitom jak uprchlý z psychiatrické léčebny. Ztrácel jsem vědomí. Jen jsem cítil, jak ze mě krev opakovaně vystřikuje a kocour pořád nepřestává. Ale jako by se nade mnou Bůh smiloval. Schody jsem uslyšel poražení skrz domovní dveře a o pár momentů později jsem uviděl policejní strážníky mířící na toho démona, tyčející nade mnou a následnou střelbou. Policie ku podivu nic netala, ale pokud by se zeptali, co bych odpověděl. Ten den navždy zůstane v mojí mysli. Možná to zešilím. Nikdy to moji mysli neodpustí. A navíc, co když se někdy ten kocour zase vrátí? Přeci jen po první smrti se i tak vrátil. OK, tak to by mohlo být všechno. Pro mě to bylo jako, nebylo to moc legit, ale bylo to zajímavé si to poslechnout. Jako trošku jakby, jako když vidím ty obrázky, co tu jsou, tak mi to připadá dost jako creepy. Jako zvlášť, když má ty zakrvácené oči. Fuj. Ale tak nechutné, prostě představ si, že on se prostě směje. Fuj. Ble, říká nebudu nešát na kočku. Ne. OK, tak doufám, že se video líbilo. Já teda nevím, já už jsem udýchaný z toho. Tak sorry, že jsem se překoktával nebo něco, protože já když čtu rychle, tak čtu jak debil. OK, takže se mějte fajnově. A dobrou noc. Čau čau.